Dneska bychom měli mít, jak se fotí na cestách. Je to teda, jak jsem říkal, druhá přednáška. V čase předvánočním jsme si dovolili vás tady pozvat na takovou teplou medovinu a díky našemu kolegovi Zdeňkovi Negrínovi, který přivezl cvikovské pivo, tak ho ještě můžete okuštovat z nově otevřeného cvikovského pivovaru. Pivko, to je všechno v předsíni a my si budeme věnovat té přednášce. Ještě v začátcích, než jako úplně předám slovo Liborovi, tak bych vás chtěl upozornit na další přednášku, která bude tentokrát v lednu, a jestli se nepletu, jak je to 29. ledna, s dívkou, která má trvalé bydliště někde kousek u Prahy a celoživotně fotografuje divokou zvěř, divoké ptáky, respektive ptáky v přírodě. Je ochotná ležet mnoho hodin v blátě, aby ulovila nějakého pelikána, která myslím na čip svého fotoaparátu. Takže ta přednáška bude toho 29. Někteří z vás si toho všimli na Facebooku, ale pokud nemáte přístup na ty stránky, tak to většinou visí tady ve výloze a případně se to i někde objeví. Pokud třeba máte možnost, tak můžete pozvat vaše kámoše, známí a tak dále. Záběry jsou to dobré. Ale to je to, co bude. A teďka, co vlastně nás čeká nyní. Vedle sebe mám Libora Sakmariho, který i v Liberecké škole fotografie přednáší. Má nějaké přednášky, co se týče základu práce s fotoaparátem a tak dále, ale myslím si, že dneska se té technice nebudeme tolik věnovat a že spíš se necháme inspirovat jako nějakým výletem. Libore, ty to máš z několika krajin, že jo, jestli si nepletu. No tak já teda navážu na to i na tu pozvánku, co zveš na příště. Já teda nejsem moc ochoten se válet s fotoaparátem hodiny v blátě, ale zase jsem ochotný s ním leckam vláčet, takže když někam jedu, tak sebou vezu několik kilo foťáku. A na dnešek jsem připravil takovej průřez fotek z Itálie, konkrétně z Kalábrie, z Capri. Něco málo z Korziky, Turecko, Maroko, kdyby zbyl čas, tak třeba z Kyrgyzstánu, ale dohromady poměrně dost fotek, tak nevím, jestli to stihneme, uvidíme, jak to bude odsejpat. Tak pojďme do toho tedy. Takže já budu povídat o těch fotečkách spíš tak, odkud to je a tak dále, kdyby to někoho zajímalo třeba fotograficky nebo co. Technicky, tak se klidně zeptejte. Tak jak jsem říkal, první Itálie, konkrétně Capri, Calabrie. Capri, Calabrie jsou vlastně takový jih Itálie, Calabrie vlastně hned nad Sicílií. A je to tak nejchudší část Itálie vlastně, to uvidíte z těch fotek. Cestou se dá odskočit si na Capri, tam se dá jede trajektem. Vidíte nějaký lodičky, tam můžete pozorovat. To Capri naopak, na rozdíl od Calabrie, je poměrně zase bohatý, je to turisticky známý a mají tam vily i různí známí spisovatelé tam mývali, teď si nevzpomenu ani koho, to nevadí. No, takže vidíte, že když se přijíždí do přístavu v Capri, tak je tam vidět, že už tam ty jachtičky, je to poměrně bohatý kus Itálie. Ostrov je poměrně hornatý a jsou tam výhledy, jsou tam krásný. No, hlavně přes léto tam parkujou s jachtama ti bohatší a užívají si. S jachtou se parkuje? No jasně. No tak to je pravda. Parkuje na kotvě. Na couvačky. Na couvačky.
tohle to je jich toho ostrova. Tohle to myslím úplně jich není, ale popravdě si tím jistý nejsem. Tak a tohle už jsme v Kalábrii. V Kalábrii teda moře zase nádherný, zvlášť černu, když jsem tam byl, nebylo tam nebyly prakticky žádný lidi, ještě pláže otvíraly, ale zase u toho moře toho až tolik focení není. Co je na Kalábrii hodně zajímavý, tak jsou staré vesničky a městečka, které jsou roztroušené v horách. Ty hory tam jsou opravdu docela divoký a ani tam nenajdete moc nějakých turistických stezek. A těch turistů do hor tam prakticky neexistuje, nějaká taková turistika jako u nás. Ale rozhodně, když tam jedete, tak se vyplatí to tam projezdit trošku ty hory. A v těch městečkách je opravdu co fotit. Často tam jsou různý hrady, jak vidíte, tam vidět tady někde, se takhle pěkně v těch horách. Mně se zase docela snaží někde na těch silničkách, že tam občas se dá i zastavit a takhle když je pěkný výhled, tak fotit. Tohle to je takový, sice turistický město, takový centrum turistický, kde začíná hodně pláží, ale zachovávají zatím, nevím jestli plánovitě, ale snaží se tam zachovávat trošku tu starou zástavbu, ale mají s tím poměrně potíže. No, samozřejmě fotograficky na těch kopcích se neustále musíte pasovat s nějakýma drátama a tak dále, takže to je třeba důvod, proč se tato fotka tváří tak trošku panoramaticky, protože takhle těsně pod tím tak vedly dráty vysokého napětí, tak ty fakt vyretušovat nešly. To je vlastně takový nejikoničtější městečko Kalábrie, Murano Calabro. Tam je, no ve všech těchto městečkách tak je krásný chodit po těch uličkách. To jsou takový metr až dva metry široký, prakticky se tam ani nedá projet žádným normálním vozidlem. Jsou tam různě schůdky, takže tam se třeba kdo rád fotí detaily, tak se tam docela vyrádí. No a čím samozřejmě trpí tato část Itálie, tak je, že jednak v takovýchto domečkách bydlet, kam si nezajedete autem, tak dneska už není úplně populární, takže je to na kopci a všechno tam musíte vytáhnout v ruce. A navíc ta část Itálie, jak jsem říkal, je chudá, takže tam lidi utíkají, že ty domy postupně chátrají, je tam spousta opuštěných. Kdyby si chtěl někdo koupit domeček v Kalábrii, tak myslím, že sežene lacinu. Tahle. No, tam jsou dokonce už dneska celý vesnice, který vypadají takhle. Ty lidi tam tu postupně odešli a už se to rozpadlo, přestože výhledy odtamtud jsou krásný, je to vlastně kilometr od moře. No a tohle to trošku k té dopravě, tam v podstatě se po těch městečkách dá jezdit maximálně takovejhlema vozítkama.
Takže těch se tam taky dá užít různých druhů. Co se nám povedlo i dostat se k nějakým domorodcům, tenhle ten pán. Konkrétně tam měl takovou, kromě toho, že provozoval poměrně velký hotel apartmánový, tak měl i takovou malou chatičku v horách, kde teda dříve bydleli. Mělo to dvě místnosti a měl tam takovou malou viničku, tak nás tam vzal, aby jsme se tam s ním měli podívat. A jel pak tímhle podobným autem, tak kolegyně, co jsme tam s ní byli, tak ona říkala, on už je takový od posledních let, co jsem ho viděla, on začíná být takový už trošku mimo. Já se trochu bojím. No a první, když jsme sedli do auta, tak moc začal vyprávět. No minule, když jsme s babkou jeli na chatičku, tak nějak trošku pršelo, no tak jsme se skutálili z kopce s tím autem, tak jsme museli měnit sklo. tak jsme se takhle hned od začátku s ním báli, ale bylo to v pohodě. Teda. Je pravda, že tam se normálním autem v těch horách jezdit nedá. Přestože to jsou vesnice, tak... No, tam je velkou zahradu. A byl veselý. No, pneumatiky na tom autě teda taky vzorek už dávno neměli. Oni tam na ten technický stav taky moc nedbají. Tak teď něco krátce z Korziky. Tam jsem bohužel neměl moc prostoru k focení, takže to byly spíš takový pár fotek zaběhu. A... Byli jste někdo na Korzice? Jo. Skoro všichni, no tak to znáte, víte, jak to tam je, ty hory tam jsou vysoký, krásný. A ten rok teda, co jsem tam byl já, tak tam bylo i poměrně jaký divoký počasí, že tam každý den byly bouřky v horách, což bylo sice nepříjemný na chození, ale zase hezký na focení. A jsem zkoušel tyhle fotky pro porovnání dělat i v černobílé úpravě. Myslím si, že jsou i některé docela zajímavější než jen ty barevní. Tohle teda je tady musím ukazovat, tady vzadu vlastně jeden z nejvyšších kopců Pália Orba. Tohle je se pohled ze soutězky z Pelunika, takže je to v té části, jak je Porto. Což je někde tam z té kýhu. No tohle jsou právě ty hory, které jsou normálně suchý, sluneční a nás to tam každý den mezi druhou a čtvrtou odpoledne spláchlo. V těch kalánkách, kde je většinou vyprahlo úplně. Vlastně ten záliv portský, tady je Porto v tom rohu. Takže z Korziky jenom takhle troška. Zeptej se na něco. Já se tě budu ptát, já jsem se dělal skoro poznámky. Minule, když tady byl Milan Dráhoňovský, to můžeš, nebo ty budeš mít pak další, takže tě uděláme. Jako promítat si myslel dál, ale to je asi hloupost. Tak tady taky samozřejmě přišla trošku řada na tu techniku. A byť to jako ve většině případů neřešíme, že fotografujeme čím je, nebo myslím si, že důležitější než čím fotím je, jak ty fotografie vypadají, ale ty si říkal, že sebou nosíš několik kilo, tak se tě chci na to zeptat. Tak zaprvé teda se budu ptát, jaký máš přístroj, ale asi není potřeba, jako samozřejmě značku můžu říct, ale nemyslím kvůli reklamě, ale jak to používáš a třeba jestli nosíš stativ a co si myslíš o tom převodu z té barevné do černobílé fotografie, to prostě to, co jsme tady viděli v těch prvních pár desítkách obrázků, tak nejdřív co sebou nosíš, to ještě to těch x kilo. Jak jsem říkal, že jsem ochotný tahat několik kilo sebou, tak zase to není takový extrém, takže sice jsem občas sebou stativ ves,
ale to jsem poslední dobou omezil, protože jsem zjistil, že jsem se pak třeba 3 týdny tahal ze stativem a ani jednou jsem ho nevyndal. Takže stativ, odpovím, tak ten už většinou vynechávám na cestách. Na foťák sebou vozím většinou fullframeovou zrcadlovku. Máš toho Canona teda. No. A 3 objektivy. Ježiši. To jako není slyšet asi nahlas, co jsem k tomu řekl, že jo. Jsem řekl Ježiši. Jevu. Děkuji ti, náčelníku, že ses mě dostal. Musí být metrák. Takže z toho je většina fotek tady, co uvidíte. A pak ještě než jsem si pošprábal objektiv, tak jsem vozil sebou ještě kompakt G11 Canona. A teď ještě něco jsem tam fotím na telefon, zvlášť někde v takových zemích a místech, kde chci působit aspoň trošku nenápadně. Aby ti to nečorli? Aby mě nezbyli. Jo. Varanasi. To s nějakým tím, zatím jsem se naštěstí nesetkal, že by se snažil někdo nějak ukrást. A zbít? No, přímo ne, ale někdy se tváří docela divoce a hrozivě. Tak přejdeme k Turecku. Ano. Jestli na tom moře používáte polarizační filtry? Jo, někdy jo. Jaký? Cirkulární, no nějaký. Já mám jeden, nějaký BV značku. Mě dobrý, protože já mám ještě ten Moses a ten vždycky to moře podkreslí jako špinavou stěku. Tak já jsem si ho omelem na jachting vzal a to bylo hrozný. No, já se pokusím někde na nějakých fotkách, kde je použité, vychází, trošku obarvuje do tepla ty fotky teda, ale no, je potřeba používat no, opatrně. No. Ale já mám dojem, že tohleto zrovna, tyhle fotky, že jsou bez polarizáku. No. Ono ani nebylo moc sluníčka, takže on by stejně nějak moc nezabral. No, já to já vždycky říkám, jsem tam prostě tehdy a tehdy je takový počasí. Pardon, že se tam mocuju. No, to se ptejte se. Pozíška ví, abych to byli bude nebo zoomový? Zoomový. Všechny tři. Některý jsou i moje. Tak. Do Turecka, já jsem se osobně jel naivně na konci března, v průběhu března ohřát. Přijeli jsme do Turecka a kdy tady v Liberci bylo nějakých 15 až 18 stupňů, v Istanbulu bylo 5 stupňů a 3 dny v kuse lilo. Takže to se nepovedlo, takže první část jsem hodně prochodil vlastně po tržnicích. Tam je jedna z největších krytých tržnic na světě, Grand Bazaar. No a je vidět, že to je takový opravdu hodně turistický, luxusní. Tenhle člověk mě zatáhnul do obchůdku a jestli si nechci koupit koberec a že nejsou moc drahý, že má takový docela obyčejný. Ten jeden, že je za 1000 euro a ten druhý za 1500. Tak ani ho neodradilo to, že jsem mu říkal, že na to nemám peníze, tak říkal, že kartu mám určitě, co bych pro to neudělal. Tak pak mi nabít nějaký menší, který byl už jenom za 700 euro. Tak jsem si ho vyfotil a šel jsem. Lampa, ne? Tady je kázečka, to už tam zase je to vděčný na focení tyhle tržnice, že oni jsou takový, už je znát, že oni se zase kolikrát nechtějí moc předřít, takže tady roztápí. Lecos teda roztápí tím, že pustí LED lampu a nechají do toho půl hodiny hořet LED lampu a i vodní dýmky, ty uhlíky do toho, tak to dá do kyblíku, pustí na to LED lampu na 5 minut a zapoluje to takhle. Že oni se s tím moc netrápí. Hm.
Zajímavý, některý ty obchodníci se přišli, že se spíš snaží ty lidi odradit. Ale on si tady na to pořídili tadyhle ty hlavy asi. No a někdy teda tam ty místa byly takový asi tak jako tady před Vánocema. Opravdu asi tím, jak pršelo, tak tam bylo neskutečně nadspáno. No tak paní Slavě je Velikonoce asi, no. To nám ani nebylo na Velikonoce, mám takový dojem. No ale dobrůtek tam různých prodávali spoustu. Kde jsi nesetkal s nějakýma problémama, že by tě teda jako ti trhovci nějak vykazovali nebo něco takového? V tom Turecku to bylo docela v pohodě, jestli myslíš s focením. No myslím s focením. Občas se dívali tak jako nepříjemně, ale v tom Turecku to docela šlo. No jak je vidět, tam oni opravdu jsou zaměření jako i ty uličky kolem toho Grand Bazaru na prodej a tam hodně krámků se zlatem, s nějakýma drahokamama, šperkama. To jsou zlatý pruty, ne? To jsou zlatý náramky hromada. A co tam je příjemný v Turecku, hlavně v Istanbulu, tak je tady ten človíček, tak na tom, myslíte, na tom, moc to není vidět, tak oni tam běhají i po té tržnici a na těch táckách roznášejí čaj a prodávají, nevím, za kolik poměrně levně, kalíšek čaje. Takže ty u nás, ty trhovci, tak si tam vařejí svoje, ale tam v těch obchůdkách tak si kupují takhle od těch, co tam pobíhají, mají tam čajovny a roznášejí. Dokonce jsme tam setkali s tím, že jsme si někde dávali jídlo a že chceme čaj, tak oni vyběhli vedle z cukrárny, vyběhli vedle do obchodu a přinesli vedle z obchodu čaj, kafe. A pijou turecký kafe? Pijou, ale víc čaj. Jo. Takže klasický lager, jak to děláme tady? No, oni dělají kafe spíš v džezvě. A je budeme muset naučit ty Turky, no. Už se to jmenuje turecký kafe. Takže že by zalili logrový kafe a topili to ne, ale dělají vlastně v džezvě kafe, akorát, že ty džezvy už nemají, víte, jak se to ohřeje na vařiči a to, ale už mají automaty na to, vlastně i na turecký kafe. Já to je prozorně nějaký know-how gruzínský, tak tam teda jako místo džezvy používají rychlovarku. Funguje to bezvadně. Já jsem to původně chtěl na dnešek připravit, jako, ale nechám si to, až to bude o Gruzii přednáška, tak pak udělám pravou gruzínský kafe z rychlovarky. Je to dokonalý. V Turecku, na rozdíl od Itálie, teda jak po úzkých uličkách používali lidskou sílu místo nějakých takových speciálních dopravních prostředků. Těch tam šlo za sebou asi pět, tak mláčelo takovýhle bedny. No, co je na Istanbulu asi nejzajímavější, tak jsou památky. Jedna z takových nejznámějších je Hagia Sophia, což je původně křesťanská stavba. Posléze, když tam vtrhli Mohamedáni, tak to začali přebudovávat na jejich náboženství, což teda zase udělali poměrně takovým svébytným způsobem. Dovnitř navěšeli tady ty symboly, což ono to vypadá takhle honosně, ale je to normálně na prknech na dřevěný desce nalepený nějaký papundek namalovaný jenom. Ta Hagia Sophia je opravdu vlastně jedna z největších staveb tohohle druhu. Tady vidíte pro porovnání, tady jsou lidi. To je vlastně nějaký první patro tohle, takže je to fakt monumentální, akorát to trošku kazí to, že oni už to asi 20 let opravujou. Takže tam stojí takhle přes třetinu toho prostoru lešení, a který postupně stěhujou a z nějakých dotací to postupně opravujou a dejí jim to takovým už trochu asijským tempem. Takže říkali, že nevědí, ale že ještě takových 20 let to opravovat budou. Pak začnou znovu. No,
jsem tam také upravený. Bylo zajímavé, že některý ty lidi ta prohlídka evidentně moc nezajímala, tak tam takhle posedávali, jak v čekárni. A vlastně druhá nejznámější mešita Istanbulu je modrá mešita, která je teda opravená. Tu postavil sultán Ahmed, de facto jako konkurenci té Hagia Sofii. Ono je to i vedle sebe kousek, oni jsou asi 200 metrů od sebe. Ale než to stihl postavit, tak zemřel, takže asi z té slávy moc neměl. Co je příjemný, že v tom Turecku, tak tam pustějí prakticky kohokoliv do těch mešit, akorát je to dost často zavřený v době modliteb, takže je to třeba hodinu zavřený, pak se tam hodinu může, pak je to zase hodinu dvě zavřený, pak se tam zase chvíli může. Musíte se vždycky přezout, chodí se tam na boso, že naberete igelitky. Ženský musí mít samozřejmě nějaký dlouhý sukně, dlouhý kalhoty, něco na hlavě. A nevím, jak to tam vypadá v sezóně, ale v březnu tam byly teda i tak fronty neskuteční. A ta výzdoba tam je krásná. Je tam ta vždycky oddělená část, kam turisti směje, potom část pro věřící, kam se chodí modlit a tam nepustí nevěřící. Nějaký detaily. Tento pán mě zaujal, tam takovým poměrně velkým tabletem. On chodil asi čtvrt hodiny takhle s tím tabletem nad hlavou a fotil. A vlastně věřící, když jdou na modlitby, tak se musí omít nohy. Což se mi docela obdivoval, protože bylo opravdu asi 5 stupňů, fučel vítr a oni tam tak docela jako sundali ty kabáty a měli si v té ledové vodě nohy. Tohle to je taková malá tržnice v přístavu, rybí trh. Kromě toho, že tady vzadu je spoustu vyložených ryb, tak tam měli, dělali sendviče výborný. Ale bylo to takový, no takhle vypadala ta jídelna, takže jak tady, když jdete k nějakým hodně zastrčeným Vietnamcům. Tak, no, protože pršelo, tak jsme z toho Istanbulu ujeli poměrně hodně na jih, jsme po Egejské riviéře, kde jsou staré památky, vlastně města jako Efes, Milet a tak dále. Tohle konkrétně vlastně kousek od města Selčuk, tak je Efes, což je, jestli si pamatujete něco z dějepisu, býval přístav. A poměrně dost se z toho i po těch, bylo někdy až do 12. století, nebo dokonce i díl, fungoval. Což na to, jak je to starý, tak se toho poměrně dost zachovalo. Ku podivu, až tolik toho nezničilo zemětřesení jako okolní vesnice, že vlastně spoustu toho rozebrali, odvozili kamení. V tom březnu, když jsme tam byli, tak tam těch lidí bylo, zhruba říkali asi v tu dobu, že tam je tak, já nevím, 500 až 1000 lidí za den. I tak se mi tam zdálo občas přilídní, no ne teda na tomhle, ale v létě říkali, že tam projde takových 10 až 15 lidí, 1000 lidí denně. Takže to tam musí být úplně neskutečný. Tohleto je vlastně hlavní cesta od přístavu. Tady býval přístav. Dneska je moře asi 10 km daleko. Všechno to zanesla řeka, která tam teče. Jsou tady teda jenom takové pole, bažiny. Něco se snaží tam pěstovat, ale moře je opravdu 10 km daleko. To je vlastně i důvod, proč tyhle města zanikly. Byly jako přístavy a
ztratili význam tím, jak se tam nedalo přijet lodí. Ještě když se vrátím sem, tak se mi líbilo, jak oni to, aby to teda nějak vypadalo, tak tam ty kamení popadaní jako aspoň takhle srovnali pěkně, že to měli v řadách. Ale pořád tam jsou archeologové, pořád tam něco hledají, něco dávají dohromady. Určitě to stojí za vidění. Kočka. Rozpestření něco zvířat. Je dravá šamáce. Jsme tady s tím počasím měli trošičku smůlu, protože říkali, že týden předtím tam ještě bylo 20 stupňů. Tady teda už začalo, aspoň nepršelo. Některé ty záběry, že tam člověk potuje, tak jsou takový zajímavý, jak z toho ta rozpadlá civilizace kouká. To je vlastně zase pohled z toho bývalého přístavu. A tohle už je výhled z dalšího. Z těchto historických měst z Pyrénées. A tohle vlastně je pohled na tu část, kde bývalo moře. My jsme se chvíli divili, jestli tam pěstujou rejži, nebo co to tam mají, tak je to opravdu jenom ta zbytková voda, že to je vlastně na úrovni moře, to k moře je poměrně kousek, takže je to celý podmáčený. Asi jim tam něco vyroste. To Pyrénées je krásný, je to pod takovou monumentální skálou na plošině náhorní. No to vypadá, to Pyrénées jim teda ani tak nerozebrali, jako jim popadalo při zemětřesení. Takový hezky, jak tam mají takový ty ozubený kolečka. No asi kdyby si s tím dali práci, tak z toho ještě leco poskládají. Kdo to má tahat, ale ty no. Těžký. Ono dostat tam nějaký jeřáb by asi nebylo úplně. A sem by se šlo. Helikopter. No, tady máte i s postavičkou pro porovnání, jak to je velký. Tohle to je poslední z těch měst, který jsme byli. Tam už se udělalo teplo, to bylo příjemné. Milét. To se mi líbilo asi nejvíc. Tam je zajímavý, jak na této antické stavbě, tak Byzantinci postavili pevnost tady nahoře. Takže není to jenom doména dneška, že do staré zástavby se staví něco nového, tak tady se s architekturou moc nepatlali a prostě k tomu přistavili kus pevnosti. A zase ten Milét bývalo přístavní město. Tady vlastně byl přístav už zatím. Tohle to je část přístavu. Tady je to moře snad ještě dál než v Efesu, tady asi 15 nebo 20 kilometrů daleko. Ten Milet říkali, že byl poměrně hezky zachovalý, ale někdy v 60. 56. 61. něco nepamatuju roce, tak tam bylo velký zemětřesení, který poničilo i ty vesnice okolo, takže i většina toho tam, co tam ještě stála, tak spadla. Takový pohled do hor, to je zajímavá pěkná vesnička horská Sirinče. Ta se vyznačovala zase tím, že tam vyráběli ovocný víno. Ale z
poměrně hodně druhů ovoce. Černý rybí, červený rybí, smoruše, maliny, ostružiny. A ta vesnička byla taky už hodně turistická, ale když se uteklo kousek bokem, tak bylo vidět, že taky jako ty, to tam trpí odlivem lidí do měst. Proč je černobílá tahle? Protože se mi líbila. Cestování po Turecku, tam je to poměrně, aspoň v té části, tady ta Egejská riviéra, tak je to poměrně civilizovaný. Vidíte, tak tam jezdí ty autobusy, takovýhle mikrobusky většinou, některý jsou teda trošku horší. Ale autobusem se v tom Turecku dá dostat poměrně leckám, jezdí docela často a není to nějak extra drahý, jsou srovnatelný a ty ceny autobusu jak tady možná trochu levnější. Vlaků tam moc nemají, tam mají asi 3 tratě celkem. Ale ty autobusy tam jsou prima. No, masně už tam jsou takový trošku do toho, co tady už moc nevidí. Co tam je příjemný, takže zase všude tam postávají lisovači ovocných šťáv. Já mám z čerstvých pomerančů, granátových jablek s ručním lisem vymačkají šťávu. To je příjemný. U moře tam je takový docela rozšířený sport rybaření. Tam každou chvíli i u moře, kde nebyl nikde nikdo, fučil, vítr bylo ošklivo, tak vždycky se tam našel nějaký rybář. To je vlastně moře, to je nějaká přírodní rezervace, ale na ty pláže se v létě normálně, ty jsou normálně přístupné v létě ke koupání. Vle si tam do ty vody? Takhle to vypadá hezky, no a ono bylo asi 15 stupňů, foukal vítr a ta voda nelákala mě. A vyčúral ses tam aspoň? Do té vody? Tak se počúral, ono foukalo od moře. To mě strašně baví, vždycky se vyčúra do moře. No tak. Mě to baví clání o to. Tady by to bylo na tu koupelku. Tohle se mi líbilo, tam před Masnou měli na ulici na takovémhle stojanu vystrčený klobásky. No to tady moc nevypadá, ale ta ulice byla poměrně frekventovaná, takže nevím, jaký měli odbyt, ale s tou hygienou už to Turecko, už je to tam znát, že tam to až tolik neřeší. Ale zase, jak je to už Asie, a tak tam začíná ten život, funguje hodně v noci, takže tohle je v podstatě někdy v 10 večer, tam je všechno v plném provozu. Tam se najíst takřka v kteroukoliv denní či noční hodinu je v pohodě. Co tam bylo zajímavé, tak holičství, kadeřnictví tam fungují taky snad přes noc. Tam je dokonce největší ruk, tak kolem tý, mezi tou 10. a půlnocí večer. Ta sátou večerní a půlnocí. Po celém Turecku. Tohle bylo taky moc příjemný. Ten pán tam měl takovýhle pěkný vozejček. A měl různý dortičky a zákusky a s tím tam chodil v noci po ulicích a prodával. Tento prodavač byl zase zajímavý tím, že neustále měl v puse to cigáro a tam mu takhle odhoříval ten vajgl a mu tam na to dětské oblečení a na něj popadával jen popel a taky si s tím nedělal nějakou velkou hlavu. V
No, samozřejmě je to, bylo to kousek od moře, takže na tržnicích spousta ryb čerstvých. Prodávají je poměrně hlasitě, překřikujou se. Takže po čtvrtdní je tam z toho docela bolí hlava. Byly palačinky takový slaný, plněný nějakým ovčím sejrem a něčím jako špenát. Bylo dobrý. Rozloučení s Tureckem zajímavou cedulkou. Zvláště ten spodní nápis mě zaujal, když volný překlad. Prosím, dávejte odpadky do odpadu. Nebo jak by se to líp přeložilo? Do odpadku je koše. No. Jo, nebo co? A ta formulace je taková nepříliš anglická. Jo. To je to. Tak po Turecku otázky. Co Kemal Atatürk? Tak to je tam národní hrdina samozřejmě všude a všude mají jeho sochy. Uctívají ho takřka jako božstvo. A ta Atatürkova ulice je tam skoro všude. To nesmí chybět v žádném městě. A to někdo ví něco? Tam se jezdili po místní opravu. Hmm. Tam se letěli. Prosím? Tam se letěli. No, do Istanbulu a odtamtud různě autobusama. No, opravdu tam i ty hlavní linky, třeba z toho Istanbulu do k tomu Efezu, do toho Selčuku, je to asi 500 kilometrů. A tam je poblíž, nevím, jak se jmenuje to větší město, ale z toho Istanbulu, my i zpátky jsme si říkali, jak se odtamtud dostaneme, jestli seženeme autobus, a tam jsme přišli na autobusák a tam je, bohužel tu fotku jsem tam nedal, taková ohromná hala a tam bylo takových 50-60 stánků dopravních společností. A tak jsme se u nějaký zeptali, kdy jezdí do Istanbulu, my si můžeme třeba osmouku, jo, to je jedno, každou hodinu. A jak přes noc? Každou hodinu. Prostě ty autobusy tam jezdí v podstatě každou hodinu. No to byla jenom jeden dopravce. Takže oni, jich tam bylo jenom do toho Istanbulu, jich jezdilo asi 10. Takže některý mín, takže opravdu třeba každé čtvrt hodiny odjížděl autobus do Istanbulu. Takže na to tam opravdu po Turecku s tím autobusem si myslím, že není vůbec problém. Jsme teda jeli přes noc, aby jsme ušetřili nocležní a čas. A to bylo docela příjemný. Ty lepší společnosti to mají takový něco jako student agenci, že tam nosejí občerstvení, dokonce ta jedna, tak ten tam chodil snad každou hodinu, roznášel čaj a nějaký zákusek. To bylo až otravný. Ale jo, to cestování, aspoň teda po týhletý víceméně turisticky známý části Turecka i mimo tu sezonu je v pohodě. Ubytování taky vlastně tím, že bylo mimo sezonu, tak trochu jsem se obával, že tam bude problém sehnat ubytování, že budou pozavíraný, ale naopak mě se přetahovali a dávali slušné ceny. Tak přejdeme na jiný kontinent zase. Do Maroka. Já jsem sliboval ty Marokánky, naštěstí tady není moc svědků, kteří to věděli. A ty, co to slyšeli, si to nepamatujou. Jsem to teď připomněl, ale jsou tam křížaly, můžete si říct křížaly, to je taky takový. To je úplně Marokánka. Čokoláda, jinak je to úplně Marokánka. No to Maroku. Zase se mi povedlo být mimo sezónu, i když jsem tam byl v červenci. Protože do Maroka normální turisti lítají někdy v květnu a pak až v říjnu, protože jinak tam je docela teplo. Ale zase to mělo ty mimosezónní výhody, jako tam bylo málo lidí a
relativně málo lidí. Ale zase tam bylo teplo. Chci říct ještě něco, to nevadí. Jo, ještě se nám povedlo tam letět, když začínal Ramadán, takže to mělo takový důsledky, jakože přes den sehnat jídlo nějaký trochu, tak někdy, ne že by nešlo, ale nebylo to úplně jednoduché. Kdo nevíte, tak o Ramadánu oni vlastně od půl třetí od rána do půl osmí do večera nesmějí jíst a pít. A docela to tam dodržujou, takže většina těch obchodů s jídlem tak je zavřená. Letěli jsme do Marrakeše, tak zhruba někde, není to uprostřed Maroka, ale je to ta horní třetina. Tohle je jedna z největších marockých mešit, teď si nespomínám, jak se jmenuje, ale to nevadí. Na rozdíl od toho Turecka, tak v Maroku, pokud nejste věřící, tak vás do té mešity vůbec nepustí. Takže, ale oni je zase na druhou stranu, co jsem tak povedlo nakouknout, tak na rozdíl od těch Turků, tak to nemají nijak vyzdobený, je to opravdu účelový. Tam mají nějaký lajntuchy na zemi, aby se jim tam dobře klečelo. No, Marrakeš je poměrně turistický město a jedno z největších lákadel tam je náměstí Jma el Fna, kde hlavně večer, protože už začínou být takový přežitelný teploty, tak vyjedou s těma vozejčkama, rozložejí stánky a začnou lákat turisty. Zase podobně jak v Turecku, akorát, že tady ve větším, tady mají lisovnu šťávy z pomerančů, grepů, nějakých poměrně příznivých cen. Jsem asi 15-20 korun stojí taková 3-decová sklenička. No. V noci tam rozbalejí stánky všichni, nejen stánky, i deky po zemi, a jsou tam různý podivný individua s kobrama a takový jiný hady, a oni se snaží bezelstným turistům, který se nachomejtnou poblíž, je hodit i za krk a potom vybírat peníze za to, že jí to z vás sundají, když si nedáte pozor, nebo opice tam takhle házejí. Oni jsou docela zákeřní. No. Myslím, že v Maroku opici chytit nemůžeš. Těma. No. Může na tobě hezky sedět. A co kdyby si jim s tou kobrou odešel, čoči? To nevím, já jsem se snažil vyhnout situaci, aby na mě hodili. Oni je dávali, kobry nedávali za krk, na to měli nějaký menší hady, ale... Tak dík. No, ale jsou hodně neodbitný potom prej. No, až zlí. No, obecně tam oni se snaží opravdu tam ulovit jakýkoliv turistu. A vlastně i pod záminkou toho, že vám poradí, tak už začínají natahovat ruku, že by za to chtěli nějaký peníz, přece poradili. Ale to, že tu radu sami vnucovali, to už neberou. Takže po pár dnech, já už jsem tam byl takový opatrný na to se i na něco zeptat, protože už jsem se ptal u všeho na cenu, kolik za to budou chtít, protože oni opravdu jsou schopní dát tu cenu stonásobnou třeba, než je normální, a ani nemrknou okem. Oni jsou opravdu obchodníci, profesionální, a snad všichni tam, ty to mají v krvi. Vozový park tam vypadá převážně takhle. Kromě toho, že tam jezdí docela dost novejch aut, ale většina dopravy v Maroku se odehrává na různých mopedech a motorkách. Všude tam jsou takovýhle garáže. Pozná se to, i když nejsou ty motorky zrovna předtím, není to v provozu, takhle před tou garáží takový černý flek od voleje. A zase nakukoval jsem
do těch dílniček a že by tam měli nějaký složitý nářadí, jak 2-3 šroubováky, velký kladivo, malý kladivo. Ty lepší měli nějakou svářečku. Ta garáž většinou vzadu byla plná takového, co bychom považovali za šrot, a oni to mají evidentně jako zdroj náhradních dílů. No. Takový fenomén, který jsem pozoroval, čím více jdete do chudších zemí, tím víc mají na střechách satelitů. Takže už to Maroko tady bylo vidět, tady vidět nějakých fotkách, že satelity teda tam, televize tam je oblíbená. Zaujal ten barák, skvěle pěkně vyrůstali v nějaký rostodivný plodiny, nezjišťoval jsem, co to je, jestli jsou legální nebo nelegální. Tady zase ukázka, kombinace jednak toho, čím tam běžně jezdí a jejich životního stylu, zvlášť o ramadánu. Prostě přes den vybalej takhle kartony na zem, tam si lehnou a celý den tam spějí. Jedu do Maroka. Protože my jsme křesťani, že jo? My máme ty svátky, a noční jsou teďka před náma, místo nějakého odpočinku my tady furt něco kmitáme, ty jo. Tak oni... No, oni to zase na druhou stranu teda... Já bych si lehnul, ale lidi furt něco chtějí. Poměrně logicky odůvodňovali tím, že oni... Někdo si mází tabletu, pokud můžeme pokračovat, to nás netýká. Že oni jak nesmí přes den jíst, pít, tak ono v těch teplotách tam, kdy tam je třeba v tom Marrakeši kolem 40 stupňů, tak ono zase bez toho pití to úplně asi toho moc dělat nejde. Ale zase jsme se tam pak ještě dokonce až v poušti bavili s nějakýma majitelema takového hotýlku a říkal, no mě vždycky brácha zve, ať jedu do Francie, že tam není takový vedro na ten ramadán, že se to, a to já nepojedu, to není ono. Je to pořádný ramadán, je tady v poušti, kdy je 50 stupňů, já se celý den nemůžu napít. Takže oni si to asi užívají. No. Tohle je takový zákrutí Marrakeše, který vypadá nevábně. Nicméně se tím poměrně turistům chlubějí. To je koželužna. No, tam nahání tam všechny turisty. Samozřejmě hned už natažená ruka, jen se k tomu přiblížíte, že vám to sám provedou, že vám to ukážou, ale hlavně zaplatit. A řekne 3 věty a už vás stáhne do obchodu s taškama koženýma a s polštářema a vytáhat peníze. No. Na to jsou obratní. Jak v Maroku, na rozdíl od Turecka, fotit lidi bylo docela takový nepříjemný. A v Maroku jsem asi spíš víc fotek nevyfotil, než vyfotil. Protože jsem z toho měl takový nepříjemný pocit, až jsem se leckdy bál. Oni se tvářili opravdu zle. A ty, co se tvářili nezle, tak hned natahovali ruce a tvářili se zle hned poté, co zjistili, že jim za to nechci platit. Takže to bylo docela nepříjemné, no. Takže ty lidi jsem tam fotil poměrně málo. Tady zase vidět, že satelit na každém domě, minimálně jeden. Tohle to je teda jedna z těch uklizenějších ulic. Pro zajímavost. Nevím, za jakým účelem to tam vyselo, ale reklama na Škodovku v Maroku na štorc. Tak oni čtou zleva doprava, viď? No. Je zprava doleva teda, tak no. Třeba. No, ono jich tam docela dost ani nečte. Ale Škodovek tam jsme potkali poměrně dost a
ale nejhorší škodovka tam byly poměrně nový obkrávky, takže nevím, jakým způsobem se tam dostala škodovka asi poslední dobou na trh, ale oktávky a superby tam byly docela, ne běžný auto, ale poměrně často tam jezdili. No tohleto, vlastně velká část centra Marrakeše jsou takzvaný souky, což jsou čtvrtě obchodníků a je vlastně tak tržnice, uzoučky, uličky a specialita toho je, že ono to bylo trošku zase i to Turecko, je to podobný svým způsobem, že to měli členěný podle toho, co tam prodávali. Takže tam byla taková čtvrť, kde se prodávali třeba jenom boty. 20 uliček, kde byly skoro jenom boty, jsem tam něco s jídlem. Nebo maso, nějaký košíky a všechno možný. Maso tam teda prodávají takhle, že to venku pověsejí v tom stánku, že to tam visí a sem tam někdo přijde, koupí si. Nesmrdí to nijak nic, nevím, jak to dělají, ale... Jsi tam dělal šašlik nějaký nebo něco takového z toho? Ne. No, jednou jsme přišli k takovému stánku, kde roztápěl někdy kolem 7:30 večer, když už můžou zatíst, tak tam roztápěl grill. Takže jako něco bychom si k jídlu dali. A on říkal, no tak si tadyhle dojděte vedle k tomu, do té masny a tam si kupte maso a vám tady udělám. Tak jsme do nějaký takovýhle šli. A fakt to maso bylo jako pěkný. Nesmrdilo nic. Nic nám po něm nebylo. Když to vasolíš a projde to ohněm, tak to nemůže nic být. Oni tam prodávají takhle. Nevím, jestli jsem tam tu fotku utekla, nebo tam je později. Tohle jsou takové tržnice, kde teda turisti moc nenakupujou. Bude tady pro srovnání vlastně. Často měl opravdu pohodě něco takhle po zemi a postávají tam a někdo si to sem tam koupí. Tady je další takový typický obchůdek. Tak takových je tam spíš většina. No a pak blíž toho náměstí, blíž toho centra, tak jsou turistický a ty vypadají samozřejmě trošičku jinak a mají jiný sortiment. Když tam koupíte, tady jsou nějaký takový vyřezávaný velbloudi a dřevěný skříňky. A... To tam hozejí z Číny, ne? Asi. No bohužel to dělají oni, takže tou kvalitou je to ještě tak jako o několik kategorií horší než čínský. Třeba v oblečení tam se koupí a tím to různě z toho lezou nítě a sem tam je to třeba nedošitý a to, jako to není úplně jako dobrá kvalita, no, to je dělaný v Maroku. Oni to nějak neřešejí. To je marocký, tak to není moc dobrý, no, ale kup si to. Teda naopak některý zase třeba pak v té poušti, tak se snažili prodat cokoliv a jakýkoliv šunt vydávat za kdo ví jaký poklad. Ty zákutíčky tam jsou občas zajímavý. Takhle oni dávají třeba najevo, že zrovna mají zavříno. Tam postavějí kolo nebo něco takového před ten obchod. Dílničky krejčovský taky nejsou příliš bohatě vybavený. Můžu se zeptat ještě, když vrátíš tu fotku, takže je čpá, na čem je? No to je... No to je normálně plynový vařič. Bomba plynová, já se ukazuju prstem tady. A tady na to je hořák a tomu nad tím zapálí, když potřebuje, že hlid nahřeje. A... Zase podobně jako v tom Turecku, no, tak vemou na všechno nějakou LED lampu nebo podobnou variantu. No, to je to, že tam byl vlastně v červenci, no. Kontrasty, to museli vědět, jako je to,
používáš nějaký filter, něco, nebo protože máš to tam, jak tu fotku asi dvě zpátky třeba z té tržnice, tuhle. No, tak si tam... Nebudu představit teda, že bych takhle jako vyfotil pěkně, protože přepaly tam jsou, vypadá to normálně, tak jak tohle no, to tak, řešíš? Podle mě to tak asi... ono asi na té zemi ty pruhy tak trošku přepálený budou. No tak to nevypadá, tak měl jsem tam ale ojí, no. Vždycky tam toho stránku. Jak se popasuješ s těma kontrastama, já jsem také na jeho nikdy tam nefotil, ale myslím, že to asi je docela... Tak už, on je už tak... si škrtám otázku tady jedno. Jo. Tohle myslíš třeba, nebo... No, a tyhle ty... No, ono to je... On jednak ten full-frameový čip je na to poměrně odolný. Přece jenom je tam znát, že ten rozsah, co to pobere, je trochu větší. Jednak samozřejmě ty fotky jsou upravované, takže já se snažím to fotit tak, aby tam byly ty přepaly řízeně. Takže jako vím, že na některých místech, když jsou detaily, takhle někde, kde on bude mít nějaký flíček na té košili, nebo někde, nevím, někde na něčem lesklým, tak ty přepaly v podstatě nevadí, protože tam není nic moc co vidět. A zbytek je třeba tady jsou zase ty stíny trošičku vytažený, jo, takže ono z foťáku přímo to samozřejmě vyleze trošku jinak, ale je to většinou focení, takže fotím s vědomím toho, že tam jsou malý přepaly, jednak teda ještě fotím do RAWu, takže tam z toho jde leco svidolovat, když je těch přepalů málo. A uděláš třeba dvě, dva, tři rovnou snímky? Většinou ne. Já trošku už vím, jak se ten foťák chová v těchto situacích a vím, co si tam můžu, jako kam si můžu dovolit jít s těma přepalama, aby se to dalo z toho něco koukatelného dostat. No a výhoda kamště toho full frameu je, že přece jenom ten šum tam je taky menší, takže zase z těch stínů tady se dá vytáhnout bez nějaký ztráty kvality nějaký obrázek. Už si to škrtám. No, oni sice teda satelitů spousta, ale asi všichni nemají televizi. Takže tam je běžný, že v těch hospůdkách takhle je nějaká televize a teď oni se tam sejdou, koukají na televizi, zvlášť když je fotbal, tak to jich tam bylo hejno, oni jsou docela velký fanoušci fotbalu v Maroku. Vždycky jak seděli každý u jednoho stolečku. Už ani nehodovali nic, jen koukali na nějaký seriál. No, aby jsme si užili trošku přírody, tak se exkurze do Vysokého Atlasu, vlastně pod nejvyšší horu Turecka, Jabal Tubgal, Maroka, vlastně druhá nejvyšší hora Afriky, tuším to je, 4126 metrů, tak nějak, něco přes 4000. Ale tam se mi drápat nechtělo, takže jsme šli takový asi třídenní trek. Spíš jsme volili to, že se chceme podívat zase po těch vesničkách a jak tam žijou ty lidi. Jsme šli těma údolíčkama a můžeme vidět, že hory tam jsou monumentální. Na té fotce je kvíz, kdo najdete lidi. Tadyhle. Tadyhle se proměřítko. Ty hory jsou poměrně suchý, ale každým tím údolíčkem teče nějaká říčka, potůček, takže tam oni hned dělají políčka, sázejí stromy. V zimě teda říkali, že tam mají tak metr dva sněhu, ale přes léto tam i přicházely nějaký mraky a my jsme se ptali, jako jestli nebude bouřka nebo tak, jak ty munkou.
Určitě ne, že tam v létě neprší. Tady je jedna z mála příležitostí, kdy se mi fotil nějaký děti. Vůbec lidi. Samozřejmě zase na mě hned někdo hrozil pěstí a křičel něco. Kamery po tobě hrozily? Ne. Já jsem se tvářil jako přívětivě a omluvně. Takže jako vždycky, když jsem viděl, že začíná nějak něco to, tak jsem se zdekoval a šel jsem pryč. Oni opravdu ty Marokánci vypadají některý docela divoce a ty hory jsou tam pěkný, malebný. Vidíte, to jsou opravdu takový ty typický berberský vesničky. To byla teda jedna z mála částí Maroka, kde jsem viděl někoho trochu víc pracovat. Oni opravdu někdy od 6 od rána vyběhli na ty políčka a celý den tam dělali. Ale jsme se tam s nima bavili a oni říkali, že jsme se ptali, jak si vydělávají nějaký peníze nebo jak vlastně z čeho žijou. Protože tady jsem nevedla do téhle vesnice ani silnice. Tam šli asi 3 kilometry nebo 4 vůbec k prvnímu místu, kam se dalo aspoň dojet autem. Tak říkali, že peníze jedině tak, že vlastně ty chlapi odejdou dělat někam do Marrakeše nebo do nějakého většího města a snaží se tam sehnat nějakou práci na stavbě a vydělat aspoň nějaký peníze a jinak žijou z toho, co vlastně si vypěstujou na políčkách. Docela se v Maroku dá dobře domluvit anglicky, francouzsky. Se ptali, jako jestli se učí ve škole. Já jsem myslel, že se učí aspoň francouzsky, jakož to bývalá francouzská kolonie, a říkali, že ne, že se vlastně učí jenom nějakou arabštinu, či s čím to tam mluví. A vlastně většina lidí, a rozhodně tady v těchto horách, ale myslím si, že to bude platit i většině Maroka, tak má tak maximálně základní vzdělání, který jim končí 7. třídou. Protože odsaď se dostat do školy, oni ty do té 7. třídy tak mají většinou v těch vesničkách nějakého učitele, dost často jsou placení z nějakých nadačních fondů francouzských, ale pak ty střední školy tak jsou až někde v Marrakeši, v Asni, což je třeba 50-60 kilometrů, s tím, že oni musí 4 kilometry pěšky, pak 12 kilometrů do nějakého města, odkud jezdí teprve nějaký autobus a ještě někam dojet, takže v podstatě někam dojíždět do školy o tamtud je nemyslitelný a aby někde ty děti tam bydleli, tak na to oni nemají peníze, takže končí tou 7. třídou. Ale oni jsou se hodně učenliví, takže oni opravdu od turistů jsou schopní se naučit poměrně plynně mluvit cizím jazykem. Tam moc vidět není, ale tady ty zítky, oni jsou tak 3 metry vysoký, takže ty terásky, oni vypadají hezky, malebný, malinký, ale jsou docela velký. Zase satelity. Oni samozřejmě brečí, že jim tam vláda zavedla elektriku jenom proto, aby od nich mohli vybírat peníze za něco, ale kdo může, tak tu televizi má. Tenhle ten pán, my jsme u něj bydleli jednu noc a my tam pekli původní berberský kuchyni, tyhle ty placky chlebový. Pekla je teda jeho manželka, tak jsem se ptal, jestli si to můžu vyfotit, jak se pečou. Jo, ale sednu si tam já. Takže tam, když už teda dovolej focení, tak ženský se fotit nesmí. No, ale jinak tam opravdu žijou chudě.
tohle to. Plynový vařič, že tam vařič, že jo. No, to je asi tak jediný komfort, plynový vařič a tahle ta televize. Tohle to je teda, myslím si, že na místní poměry v té vesnici jeden asi z nejbohatších lidí, protože ten provozuje i ubytovnu. Ale i tak, jak je vidět, že nějaký extra luxus tam nemají. Měli tam nějaký dvě místnosti v podstatě a žilo jich tam 8. Vlastně rodina od malých dětí až po dědečky, pradědečky, prababičky žije pohromadě tam pořád. Ty řeky jsou přes léto prakticky vyschlý, tady tímhletím korytem, tak takový potůček půlmetrovej. Tady z toho druhého údolí neteklo nic, ale v zimě tam říkali právě, že jsou 2 metry sněhu, takže když to začne tát na jaře, tak to musí být zajímavý. No, zase po Maroku se dá pohybovat relativně dobře autobusama, už teda ne tak dobře jako po Turecku. Docela se snaží sem tam některé ty lepší dopravní společnosti, ty autobusy mít moderní, což je teda někdy, nevím jestli úplně dobře, protože oni jsou takový divoký. Tenhle autobus byl jako je relativně novej, poměrně výkonnej, akorát, že ten řidič byl evidentně zvyklý jezdit s nějakýma starýma verkama, tak si užíval, že tohle to jede. Takže on s tím měl vlastně přes ten atlas těma serpentínama takovým způsobem, že předjížděli osobáky a někteří slabší Marokánci blinkali za jízdy a on jim za to ještě vždycky zastavil, šel jim vynadat. Málem se poprali, pak zase šel zavolat a jel dál. No ale přišla 7:30 večer a mohli jíst, takže se zastavilo u první hospody, celý autobus se vyřítil ven a hodinu se hodovalo. Nikde jsme se teda nedozvěděli, jízdní řád většinou měli odjezdy, nikdy tam neměli nějak moc příjezdy, že kdy něco někam dojede. Takže už tam to ten čas tolik neřeší. No, tohle to ještě teda, když jsme u těch vozidel. Tím, jak byl Ramadán, tak ono zase spousta autobusů i nejezdila. Navíc od nich opravdu dozvědět se nějakou pravděpodobnou informaci je docela náročný. Jestli autobus jede nebo nejede, oni se vás hned ženou na taxík. No, většina vozidel v Maroku jsou tyhle ty Mercedesy 200Dčka. Koukal jsem tomu taxíku, kterým jsme jeli na tachometr, nevím, na kolik se tomu dalo věřit, ale ten ukazoval, že má na to asi 900 000 km. Docela bych tomu věřil podle toho, v jakém to bylo stavu. Minimální počet lidí, kdy to auto vyjíždí, tak je 7. Pokud teda nechcete připlatit za všech 6 lidí, řidič plus 6 lidí, tak se mačkáte v 7 lidech. Což tohle to už je vlastně cestou do pouště, takže tam už ty teploty šly přes 50 stupňů přes den. Samozřejmě klimatizaci tyhle ty auta nemají. Jo, takže. Tohle je luxusnější varianta Peugeot 405, ten tam se těch 7 lidech jel líp, ten měl vzadu ještě jednu dvousedačku, takže ten na to byl aspoň uspůsobený, ale ty Mercedesy ne, takže tam jsou vepředu 3 lidi, vzadu 4 lidi a jelo se. Pak tam jezdí starý Renaulty. Zajímavé bylo, že to bylo trošku regionální. Někdy jezdili Mercedesy, pak úplně v té poušti jezdili Peugeoty a tyhle ty starý Renaulty, ale čím víc to bylo do pouště, tím tam byly auta starší. Tak tohle je taková malá exkurze
do údolí Dádes, který se, je to taky kraj pouště, tomu údolí se říká údolí tisíce kazbahů, což kazbahy jsou vlastně původní pevnosti, ty vesničky měly každá několik pevností. Je tady a tady opravdu v každé té vesnice tím údolím tak jsou také spousta té původní zástavby. To je hodně turistické místo. Mám ho tam tuď trošku i víc fotek díky tomu, že tam jsme měli půjčený auto, protože sem jet autobusem a zpátky, tak to by bylo docela zdlouhavý. Takhle jsme v poušti, ten tak pro zajímavost, taky jakou mají občas výzdobu. Umělý vánoční stromeček v létě osvětlený lampičkama. No a tohle je taková typická zahrádka v těch končinách. Ty palmy, jak je to v poušti, tak už nejsou moc krásný, mají docela voskvý. No. Tady ta voda v té řece, to je řeka Drá, která začíná, ale nekončí, ta v podstatě teče do pouště a tam se někde podle toho, jaký je roční období, tak daleko doteče, tam se vsákne. Tady byla voda díky tomu, že byl ramadán a mi říkali, že na začátek ramadánu jim teda aspoň na 3 dny pustili z přehrady vodu. Takže tohle bylo už po týdnu, tam zbyly zase jen takovýhle kaluže a oni se tam s radostí chodili do toho koupat a jezdili s cisternama pro vodu a podobně. No a malý výlet do pouště. Tam jsem teda trošku litoval, že ten stativ sebou nemám, ale zase no tam takový to příhodný světlo na focení duny je poměrně krátce. A když tam člověk na to má chvíli večer, pak chvíli ráno, tak není moc času hledat nějaký záběry, takže zas na druhou stranu tam běhat se stativem, tak by člověk vyfotil 3 fotky, než by tam něco, a navíc nevím ani, jak by to v tom písku bylo stabilní. Takže tady jsem teda toho světla nebylo moc. No, velbloudi. Lákali nás, ať se svezem na velbloudech, ale to se nám nějak moc nechtělo. Na dívání no. Velblouda. No a do rána ukázka, jak je dobře fotit, kdy to jde, tak hned fotit, protože druhý den může být všechno jinak. Do rána začal fičet vítr. Což teda nakonec se ukázalo, že bylo zase pro to focení docela dobře, kromě toho, že musím nechat vyčistit všechny objektivy, protože skřípe písek. Ale zase mám trochu jiný fotky, než jenom uhlazený duny s modrou oblohou. Ten písek od toho větru, jak on byl, tak někam po kolena, pak už to bylo docela v pohodě. Ale ještě jednou, že? Ten písek, jak foukal, víte, takže foukal někam po kolena. Jo. Docela svižně, jako je dobrý peeling. Tohle byla taková dobrá dvojka Američanů. Ty v tom bichru se nechali svíst na velbloudech, protože si to zaplatili. A jsme si s nima chvíli povídali, oni byli z New Yorku a letěli do Maroka na výlet na 4 dny s tím, že letěli do Casablanky, která je vlastně na severu, jeli vlakem do Marrakeše, tam si pronajeli auto, zajeli do pouště, tam přijeli večer, svezli se 5 hodiny na velbloudech, ráno 4 hodiny na velbloudech, nasnídali se,
sedli do auta, nechali se odvíz do Agadéru, vlakem dojeli do Casablanky a letěli domů. Že i tak se dá vyletovat. No tady, je tam ty teploty. Tohle je někdy kolem mezi 6 a 7 večer, takže to už se ochlazovalo. Původně ukazoval, když jsem na něj koukal někdy kolem 2 odpoledne, ukazoval asi 56. No a tohle byli berberští obchodníci, tam jsme tam měli docela dost času, že jsme čekali, než vlastně pojedeme do pouště, než seženem nějaký auto. A oni taky se nudili, tak bylo vidět, že chtějí obchodovat. Tak jsme tam přišli, nás pozval dál, že čaj si nám uvaří a teď tam začal otvírat truhly a začal z toho vybalovat všelijaký takovýhle cetky. A teď nám vykládal, jak to je vzácnost, že to je pravý berberský z pouště. Teď bylo vidět, že některý to jsou opravdu takový plíšky, no takový cetky. Vyřezávání o velblouda, to bylo evidentně dělaný na nějaký mašině, ale oni to ani pořádně nelokovali, takže tam byly kapičky laků zasklí na to, oni se s tím fakt nemažovali, ale on zarytej obchodník přesvědčoval o tom, jak to je jako vzácnost a ruční práce z pouště. Takže u nich je opravdu to smlouvání životní náplň. A oni se vydrží smlouvat třeba 2 hodiny a tam není nějaký problém po těch 2 hodinách, když se na té ceně nedohodnete a odejdete, nic nekoupíte, ale blbý je, když řeknete tak jo, tak za tuhle cenu a pak řeknete, ale ne, já jsem si to rozmyslel, tak to jako to už by brali jako urážku. No, takže my jsme s tímhletím opravdu, nám to bylo jedno, měli jsme čas, tak jsme si tam s ním dvě hodiny licitovali a tam došlo až na takový scény, kdy on tam div nebrečel a vytáhl takový ty zlatnický váhy a teď tam ale s tím, že tvrdil, že to je stříbrný ty přívěšky. Ale teď i s těma šňůrkama, s těma kamínkama na tom a teď to začal na těch zlatnických váhách vážit a počítal tam na kalkulačce. Jo. Prostě to je evidentně komedie. Tak teda jako tu cenu. Pak jsme ji odcházeli, ještě za náma vyběh na ulici, že teda jsme praví berbeři, když takhle umíme smlouvat a že teda nemůže jinak, než že když to je dárek pro maminku, takže nemůžeme odejít bez dárku pro maminku, že nám to teda za tu cenu dá, kterou chceme. A stejně na tom ještě vydělal. No to byl druhý takovej. To bylo zase, když jsme se z pouště vraceli, když jsme čekali na autobus, tak jsme zase měli další 2hodinovku. Ale tak dobrý bylo, že nějakou cenu jsme usmlouvali, ještě jsme k tomu měli zadarmo poměrně dost čaje a příjemně strávený čas. Taková jídelní specialita Maroka. To je tady víc, tak jsou opuncie. Tam rostou poměrně ve velkým. A tam mám takhle na ulici u toho vozejčku, si dává mikroteňák a vyloupává vám to tam ten prodavač. Někdy ty Marokánci dokonce to jedí, takže tam prostě postavějí a rovnou to tam jedí, pak řekne dost, zaplatí a odejde. A to, ty opuncie jsou dobrý, takový šťavnatý, ne moc sladký. Je to ještě takový obrázek z města, to už je u moře, to je vlastně z Marrakeše na východ. Sauvira, což je takový portugalská pevnost. Oblíbený matoucí průvodce Lonely Planet o tomhle městečku vypráví, povídá, malebně se rozepisuje v několika odstavcích, že to je městečko s malebnou modro-bílou architekturou. Tak jak vidíte, modrá-bílá tam je. Ta malebnost, můžete usoudit, byla jedna z největších malebností tohle. No zase oblíbený námět masna. Prodavači. Těch tam hnedka několik prodávalo tyhle melouny a těch stánků tam bylo takhle těch s těma melounama třeba 10.
Toho jsem se odvážil vyfotit, protože ten spal. Nicméně kolega o výklenek vedle na mě neopomněl hledle křičet a hrozit pěstí. No, v přístavu je oblíbený. Místní tam docela dost nakupujou ryby. No, tady byl vidět jen takový. To jsem přidal do kroku, že jsem nevěděl, jestli se rozeběh na mě nebo ne. Ale ten se tvářil zle, opravdu. Je fakt, že na té tržnici rybí, tak mi nebylo úplně moc příjemně, oni tam turisty nějak moc nebyli. No, tady je pro změnu lodní park, taky vidět, že ty lodě teda vypadá to jak v Rakovišti, oni na tom opravdu jezdí lovit ryby. To je taková ta malebnější část městečka, kdy tam jsou vidět ta zase bývalá pevnost hradby. To už hodně turistický, tohle město tam i mimo sezónu. Jednak u toho moře bylo docela chladno, my jsme tam přijeli, tak tam bylo zrovna asi 18 stupňů ten den, takže po těch 56 v té poušti to byl docela šok. Zvlášť, když jsem ztratil nejteplejší část oblečení a pak se ta trochu oteplilo. Ale tam byl teda už turistický velkoprůmysl, tam těch obchůdků bylo. No, Maročani, jak jsou fotbalisti, tak tady každý den na večer, jak přišel odliv, tak se jich vyřítili stovky na pláž a hráli fotbal. To je teda ještě předtím. Stačí asi, že jo? Už to máte dost, že jo, všichni. Máte nějaký dotaz, teda k tomu je? Ještě. Jeden jsem škrtnul, jsou ty upravované fotky. A když to jako máš nějaký třeba takový svůj zlepšovák, jak takovéhle věci archivovat, jako, že se v tom vyznáš, nebo že bych to měl strašně bordel. No, zlepšovák, nevím, jestli zlepšovák, mám v tom takový systém, že z důvodu archivace ty fotky vlastně skládám po adresářích podle datumu. Takže když přibudou nové fotky, tak vím, co mám zaarchivovat. A potom vlastně na vlastní třídění těch fotek, aby se v tom zase dalo nějak vyznat tematicky, tak mám program, který to nezávisle na tom, jak jsou naskládaný na disku, tak z toho dělá různý katalogy. A dá se to organizovat vlastně podle různých témat a tak. Konkrétně na to používám Lightroom od Adobe, který je teda jednak používám na většinu úprav těch fotek, tak i na tuhle katalogizaci. A ty fotky prodáváš nějak? Nebo? Jsem tam, jo. Jako zvětšený nebo přes nějaké ty fotobanky? Nebo? Něco přes fotobanky. Něco zvětšený, spíš jsem tam přes fotobanky, nebo občas se mi povede, když to stihnu udělat časy nějaký kalendář a tak. Jako pro firmu, nebo sám za sebe? Sám za sebe. Nevím, jak myslíš. A to prodáš? Co? Kalendář. No, jednou se mi povedlo, že jsem pro nějakou firmu prodal asi 400 kalendářů, dělala takhle, takže jsem tam se něco povedl. Zadaří takhle. Ale já nějak tomu prodeji nemám moc čas se věnovat, nebo tomu, takže podle toho to vypadá. A ty ještě třeba nějaké přednášky děláš nebo něco? Nebo, je vlastně to tvoje tvorba, je možná vidět, nebo jaký máš, řekněme, zářezy na pažbě? Nebo? No, přednášek zase až tolik nedělám, spíš takhle. Měl jsem někdy před 14 dněma v čajovně tady v Liberci přímo o Maroku přednášku. Ale mají Maroku Marokánky. Ne, jestli nemyslíš ženský, tak
Já myslím ty čokoládový ty, tak v Turecku nemají turecký kafe, v Maroku nemají marokánky. To bych chtěl vědět, co mají v tom, v té Vídni teda. Pravdě, nejčastější strava, tím jsme se v Maroku stravovali, tak byla bageta s kefírem. Protože oni tam opravdu v těch obchodech něco koupit z toho jídla je takový... Oni tam třeba prodávají tavený sejry, ale tavený sejr je pro ně dostatečně konzervovaný, takže ten třeba nemají vůbec chladu. To mají normálně na policích v těch 40-50 stupních tam, takže to... Tak on je tavený, jako, ne? A... On to nebyl tavený původně, když to tam chvíli necháš, co představí. Takže veselou krávu tam skladujou takhle a... Pak ještě rybičky, to je v konzervě, to se tam člověk odváží koupit. Zdáš, no. To je sokra nebo něco podobného, baltaxi. Ale jinak je ten sortiment tam opravdu moc bohatý nemají. Ani ta kuchyně jich není nějak extra bohatá. Další dotazy nějaký? Fotkám asi zeměpisní souhledice, ale většinou si pamatuju, kde to bylo. Já právě mám blbou paměť, takže GPS a poťáka s honorem to no. Naprat. Pak... No, já se zase snažím ty techniky kolem toho tahat pokud možno co nejmíň, takže... No, pár deka ta GPS. No. Jsou už foťáky, který to má k sobě, že si to dá. A vám dokonce i ukáže, kterým směrem to fotíte. No, mě popravdě, já jsem na tyhle věci takový trošku laxní, mě to až tak moc netrápí, kde přesně ta fotka vznikla, jako až tak. Já si pamatuju většinou si to, když ty fotky dávám si do katalogu, tak si k tomu píšu klíčový slova, kde to bylo, v jakém městě nebo v jaké oblasti a jestli to bylo... O půl kilometru tam nebo tam mě zase až tak nějak... No, pak s těma souřadnicima výhoda, že když máte potom to napojení na maps google.com, když si tam děláte účet, tak ono vám to i ty informace vyhledá. Ty nejbližší, takže... Protože já zase nechci psát něco, to tak prostě v kapse tohle ulice potěláka. Ale to je na máte s tím zkušenosti, já... nebo... No já říkám, já jsem na tohle takový celkově trošku lajdák, takže já i takový nějaký zápisníčky z cest, tak vždycky si pečlivě sebou zápisníček vemu. Většinou do něj pečlivě nic nezapíšu, takže... Přesně tohle, ta GPS je pečlivější než já, nesrovnatelně víc. No. Já jsem teda ještě na tom hůř, protože... Já ani, mě to vlastně ani nezajímá, kde to je fotografuju, takže vím, že to bylo někde v Gruzii, ale jako není proč to jako lokalizovat, jo, jestli no, žili, to taky... mě baví ten život. Já teda hlavně fotografuju lidi, když teda jezdím a nebo jsem, ale prostě jako, tam to nepovažuji za důležitý, ta informace, jo, jestli to byli, jestli nebo cerovaný, jo. Proto se tady ptám. Jako jo, jasně, a to je další třetí názor. Jako, jo. Jako já tohle, jako, aby ta fotka byla nelokalizovaná, to zase pro mě i už fotím lidi, ale je to tam daný a ono, to, dneska to lokalizujete s přesností 10 metrů tohle, ale ty, co? Je to lokalizujete s přesností 10 metrů? Ne, protože já fotím nějaké jiné věci než vy asi, já jsem již dělal dokumentární fotky. No, tam je to něco jiného. Já potom scháním informace právě přes internet, protože tam... Jako, pak můžu vyprávět o tom, že tamhle to tak... Jasně, no, tak... No, to je náš filozofie, proto se na to ptám, no, já jsem tak... Jako, co jsou kluci fotografové, tak si někteří to taky pořídili, protože je to přece jenom za pár let, dokonce mě naučili moji študáci, že ono vám to potom ty fotky je schopný jako ve formě vláček napíchat na globus, jako na tý, to, že pak můžete právě, když si připravujete přednášku, že i vybírat. Byl jsem tady a prostě všechny ty fotky z 10 let zpátky třeba si to takhle vytřídit, jo, takže to je jako moje, protože to je profesí geologa, je to vůbec daný. Já tohle dělám vlastně ručně, že si ty fotky nějak otaguji, tohle to je z Maroka, takže vlastně pak, když si chci vyhledat všechny fotky z Maroka, kdybych tam měl 10krát, tak si je poměrně snadno v tom katalogu vyhledám, takže to...
Mně to stačí s touhletou přesností a já jsem ze sebou dělal takový, taky různý experimenty a zjistil jsem, že většinou se pak k tomu, abych si ty informace zpětně o tom vyhledával, tak to už mě moc nebaví. Takže mě okolo toho baví ta fotka, už pak nemoc to hledání informací. Takže je to opravdu o tom, co koho zajímá, co koho okolo toho baví. Co to nezaslouží? Myslím si, že to je promítá s počítačovým tleskáte.